Je 18 let. Jste se nebyli, je to nejmladší bojovní dnešního večera. Je z oddílu PSN Star Plzeň, jeho trenérem je Radek Serman, je dvojnásobný mistrem republiky juniorů v lehkém veltru a veltru. Odboxoval 80 zápasů, 50 z toho vyhrál. Má za sebou i těžké mezinárodní zápasy v Polsku, na Slovensku, v Německu. Kvůli zranění nemohl bojovat na loňském MMA junioru v Bulharsku. A miluje box natolik, že snad kromě něj už ani jiné koníčky nemá. Jsem tam nějaký fotbal, basketbal. To je vše. Je studentem střední školy Jakub Korbel. Dámy a pánové, přivítejme společně do rohu modrého Miroslava Pauera. Miroslav Pauer, 29 let, od toho SKP Komenty Brno, trenéři Tomáš Šmíd a Vít Král starší, účastník mistrovství republiky mužů ve váze do 69 kg. Odboxoval zápasy v nejvyšší soutěži, mezinárodní zápasy odboxoval na Slovensku, Polsku, Maďarsku. Se svým klubem SKP Kometa vyhrál první ligu v sezóně 2013-14. Dámy a pánové, do ringu vchází Miroslav Pauer. Přivítejme oba borce. Nezbytná kontrola, ukázka, abychom se všichni dobře orientovali v tom, že máme první kolo. Ring volný, kolo první.
Dovolte, abych další trojici, možná čtveřici sponzorů v tuto chvíli uvedl. Takže děkujeme i společnosti Terza, společnosti Intelek, společnosti CS Solutions a rodinnému vinařství Košut. Boxuje se na 3x3 minuty. Sekundanti z ringu. Ring volný, kolo druhé. Čeká nás třetí kolo. Sekundanti z ringu. Ring
Volný, kolo třetí. Váš potlesk patří velmi pěknému závěru. Nyní sečteme body. Ještě několik vteřin, pan inženýr Ladislav Hrozík sečte sebrané bodovací lístky. Dámy a pánové, dovolte, abych vyhlásil výsledky tohoto olympijského mače, kde poměrem 2:1 zvítězil borec v červeném rohu Jakub Korbel. Společná foto.
Váš potlesk patří jak borcům, tak i sekundantům.